Rád bych teďka směřoval naši pozornost k tomu tématu, na který jsme se domluvili s paní pořadatelkou. Téma, který mě samotného hodně zajímá, skoro nic o něm nevím. Touha lidské bytosti po naplnění smyslu její existence, jo? Pokud se to takhle dá jednoduše říct. A je fakt, že jako terapeut se s touhle touhou samozřejmě taky setkávám. Málo kdy ke mně přijde člověk, který by řekl, toužím po naplnění smyslu své existence. Dost často mluví o jiných věcech, techničtějších, obyčejnějších. Ale zrovna vlastně jsem to vyprávěl tady cestou, když jsme se měli, tak jsem to říkal Milanovi. Já tu terapii dělám vlastně 25 let a přišlo ke mně už opravdu obrovské množství lidí a vždycky, když takhle slyším někoho, jak něco vypráví, o něčem mluví, tak mě tam k tomu prostě naskakují ty příběhy, protože těch příběhů jsem slyšel ohromné množství. O některých by se dalo říct, že jsou typické, o některých by se dalo říct, že jsou právě naopak jedinečné, ostatní jsou někde mezi tím. Po těch 25 letech se mi prostě stalo, že ke mně už jsem zažil několik takových jako průlomových momentů. A teď se mi stalo, že ke mně přišla taková dáma. Já bych to nakonec jako označil tak, že to bylo naplnění toho snu toho terapeuta, ale nemyslím jako nějakého obecního terapeuta, ale jako mýho snu jako terapeuta. Že přijde prostě člověk, který nemáte mu vůbec co jako říct. Jo. Spíš jako žasnete nad tím, co on říká vám. To je vlastně na tomto fascinující. A tahle paní říká, já většinou to mám tak, jako když začínáte terapie, vidím někoho poprvé v životě, nechám pracovat tu intuici, o něčem tak jako něco tam pošlu do vzduchu, na půl keci. Jo. Ale ku podivu dost často ten člověk říká, no a to je zajímavý, že to říkáte, protože zrovna tady přicházím tak s tím letím. I v tomhle případě to tak bylo. Myslím, že jsme se rovnou dotkli určitý úrovně toho, o čem by měla být tato přednáška. Toho, jestli do našeho prostoru vůbec ještě chtějí vstupovat duše. Jestli vůbec ještě žijeme v prostoru, který zajímá duše. Jestli už náhodou ten prostor nezajímá hlavně roboty. No, možná, že robotům tady je výborně. Vlastně perfektně. Svým způsobem jako vědí vpravo, vlevo, tadyhle takhle, tohle takhle, doprava, doleva, nahoru, dolů, v 6, 8, 9. Ta duše právě hledá ten smysl. Jo, ten smysl. To naplnění toho smyslu, ta touha po tom naplnění toho smyslu. A teď najednou si představme, že duše jsou v situaci, kdy koukají na tu naši planetu a ptají se, ty duše, smysl, je tam nějaký smysl ještě? Jako myslím jiný, než vstát, jít, pracovat, takhle jako přinést, zaplatit, zatelefonovat, říct, pardon, omlouvám se, jako jistě tamhle a jistě to vyřešíme, to víte, že jo, exekutor, ano, a tak dále, jo. V tom ty duše asi vám to nebude divný, v tom ty duše smysl nevidějí. Pak ne. A nějaký takovýhle jako věty tam proběhly, ta paní přišla, já jsem něco takovýhleho řekl. A ona říká, to jsem ráda, tak ráda, že to říkáte, protože přesně s tím já sem přicházím. Víte, jeden první sen, který si pamatuju ve svém zrození, první sen, vypadá asi takhle. Já pluju vesmírem. Já je něco jako taková energie. Já jako psycholog bych řekl duše, asi duše. Ale to je jedno, jak tomu řekneme. Jako nějaká energie. Pluju se vesmírem a můžu plout kam chci. Je mi to úplně jedno. Tak si tak jako pluju tím vesmírem. A opravdu se mi líbí ten vesmír. Ještě vám musím říct, že ta paní teda měla fantastický způsob mluvit, k
který hodně připomínal našeho prezidenta. Takovej jako, já bych tomu řekl jako, jak bych to řekl, se přikládá ten důraz na ty věci, aby si to člověk uvědomil. Jsem si najednou uvědomil, že mě vlastně vůbec nevadí u toho našeho pana prezidenta ta forma. Jsem si vždycky myslel, že mi to vadí. Ne, mě vlastně svým způsobem, já jsem vždycky říkal, já jsem schopný ho vnímat asi minutu. To je maximum, jo. Už nejsem schopný vůbec tomu věnovat pozornost. Právě tomu přehnanému důrazu jsem si myslel, že jde o ten důraz, ale vůbec ne. Tady ta paní formou byla totéž, ale obsahem byla úplně jiná. V tom byla ta změna. V tom, ona kladla důraz na věci, které fakt jako ten důraz si zasloužili. Takže ona letí tím vesmírem. Líbí se jí ten vesmír. Je fascinující. Ty světla, ty ohně, ty hvězdokupy, ty galaxie. A najednou mě tak, říká ta paní, najednou mě tak zaujme taková koule vám, tam mezi těma všema, trošku jiná. Co pak je to? Za kouli, říká si tato bytost. A hlasí řekne, to je země. Aha, země. Taková zajímavá. Co pak se tam na té zemi asi děje? A hlas říká, tam žijou lidi. Lidi? Co to jsou lidi? A najednou vidí jednoho člověka a ten volá, halo, tady. Veliká bolest, veliká. Aha. A druhý, smutek, něco příšerného, strašlivý smutek. Aha. A třetí, já jsem znásilňovaný celý svůj život. Celý svůj život. A ona říká, aha, trochu už mě to přestává zajímat. Říká, ta duše. A další člověk volá, moment, vražda, mučení, tyranie. A ona říká, ne, děkuju, já už poletím dál. A pak to mě vlastně fascinovalo, to je asi trošku příběh možná mnoha z nás. Ona říká, už jsem chtěla odletět pryč, ale víte, byla to potíž, protože už jsem tomu tu pozornost začala věnovat. A ono mě to začalo vtahovat. A najednou už jsem nemohla jen tak letět dál. Najednou jsem prostě byla na té zemi, jako ten člověk v tom těle. A teď mě to takhle drtilo, ten čas a ten prostor a všechna ta omezení. A tak vlastně křičím, že ne. A v tom vidím, jak zprava a zleva je tatínek s maminkou a říkají, co pak je, co pak se ti stalo? A jim vyprávím, co se mi stalo. A oni řeknou, to nic, to je jenom sen. To se ti jenom zdálo. Víte? A vlastně v tomhletom bych rovnou pro sebe řekl, já nebudu mluvit o dalších detailech té konzultace, protože by to bylo asi i ode mě nepatřičný. Tady to doufám, že mi i ona odpustí. Ale zdá se mi, že když se budeme bavit o smyslu, o té touze po naplnění smyslu lidské existence, takže já teda nejsem ten, kdo by vám říkal, že smysl vaší existence spočívá v tom, že se někým stanete. Že se stanete nějakou jako osobností, nebo nějakým člověkem, nějakým jménem, nějakým číslem. Někým v té hierarchii, která tady vznikla, ani nevím proč, ale je tady. Někdo je nahoře, někdo je dole. Já když jsem mluvil s jednou svojí kolegyní, říkám jí, hele, já když jsem jel ve Francii, tak se mi ty lidi vlastně docela líbili. Byli jako v jistém smyslu daleko příjemnější, než u nás v Čechách. U nás v Čechách, jako, když má někdo takový to jako ten hnus, tak on ti ho takhle vybalí jako na ten stůl a teď jako sežer to prostě. Jo. Tak můžeš jít pryč, nebo si jim jít do konfliktu, nebo prostě, já nevím, začít něco vysvětlovat, nebo začít léčit, to by pak člověk mohl léčit 24 hodin denně, protože
furt vám někdo něco strká na ten stůl. A v té Francii se mi to líbilo. Zdálo se mi, že tam kultura byla trochu jako vyššího typu. A tahle ta ženská, která v tom v té Francii, že 20 let říkala, jo, to máš asi pravdu. No. Ale nevím, jestli to nebude tím, že ty lidi už rezignovali. Oni radši se drží té kultury, protože on moc dobře ví, že já jsem šéf a ona je sekretářka. A já jezdím v Mercedesu a ona jezdí v Renaultu. A takhle to je prostě, jo. A to nikdo nezmění. A ona to taky ví, jo. Já nemám žádný důvod k ní jako se chovat nějak jako nezdvořile nebo nepřívětivě, protože ten rozdíl, který mezi náma je, je prostě jasný. Jo. O něj ví ona, vím o něm já, proč bychom si ho připomínali. Takže v tomhle aspoň se domnívám, smysl lidský existence není. A mohu vám říct, že jako terapeut jsem zažil opravdu mnoho případů lidí, kteří v tom smysl viděli a kteří věnovali ohromnou energii tomu, aby jezdili v tom Mercedesu a ne v tom Renaultu, aby mohli být ty majitelé a ne ty služebníci. A přesto, když toho dosáhli, tak neměli vůbec pocit, že by tím naplnili smysl své existence. Dokonce právě naopak. Možná, že dokonce, to říkal jeden ten můj známý, když jsme se takhle spolu o tom bavili, on říkal, já bych chtěl být bohatý. A já jsem mu říkal, člověče, proč? Mohl bych si dělat, co bych chtěl, a já říkám, a to teď nemůžeš? No, ne, všechno. Jako hodně věcí si můžu dělat, jak chci, ale úplně ne všechno. Já jsem říkal, počkej, to úplně furt to nechápu. Jako nemáš dojem, že ty lidi, kteří jsou bohatí, jsou možná mnohem větší otroci, než jsi třeba ty? Protože ty furt ještě si můžeš dělat hodně věcí podle sebe, ale oni už slouží jenom tomu, těm svým penězům, nebo já nevím čemu, jo? Tý představě, tý iluzi, tý fikci. A on říkal, tebe to nikdy nezajímalo? Jsem říkal, ne, fakt jako nikdy, budeš se divit? Opravdu nikdy v mém životě mě to nezajímalo, ani na půl vteřiny. A on řekl, to nechápu, ale jo, a já jsem mu říkal, protože já totiž bohatý jsem. No, my jsme spolu hráli v kapele tenkrát. A na tom byli, já jsem dělal topiče. Ty jsi bohatý? Říkám, velmi. Jak jako bohatý? Říkám, no, mám přesně tolik, kolik potřebuju. I trochu víc. A to je jako bohatý. Ano. Když mám tolik, kolik potřebuju, a mám dokonce ještě trochu víc, tak jsem velmi bohatý. Tak to jsi možná blbej. Ty nejsi bohatý, ale blbej. Protože já chci být fakt bohatý. A nechci mluvit konkrétně o tomhle případě, ale vlastně i v tomhle případě, protože tam se to teda nepodařilo, jo, tam zřejmě tak, to nějaká ochrana boží je taková, že ten člověk byl ušetřený tyhle zkušenosti, ale rozhodně jakoby zkušenost moje jako terapeuta říká, že pokud hledáme naplnění smyslu své existence v něčem vnějším, vnějškovým, speciálně ještě v něčem takovým jako materiálním, jo, protože vnějškový může být i vztah, který zase není až tak materiální, ale v něčem materiálním, tak se toho nasytíme poměrně rychle. Možná nakonec zjistíme, že nám to přináší daleko víc problémů, než který jsme jako předtím si ani neuvědomovali. A mnoho lidí, kteří u mě byli, jako konstatovali, že v tomhle, ačkoliv toho jakoby dosáhli z určitýho pohledu, nenacházejí naplnění toho smyslu té lidské existence. Tak se teda ptáme, když jsme alespoň teda narazili na to, že tady možná v tomhletom ten smysl nebude. V čem teda je ten smysl? V čem je smysl lidské existence? Když jsem o tom uvažoval prismatem toho snu, který jsem tady vyprávěl na začátku, tu paní zajímalo, co to je ta modrá koule. A taky jí zajímalo, co jsou to ty lidi. A tak tady je. A tak tady žije. Je v tom ten smysl? Je ten smysl v tom,
prozkoumávat to, co jsme vlastně neznali? Možná, že jsme z různých koutů vesmíru letěli takhle okolo. A řekli jsme si, co pak to tam je za takovou zvláštní modrou kuličku. Utrpení, bolest, tragédie. Ne, děkujem, nechcem. Ale rup, a už jsme tady. Samozřejmě je velmi lákavá odpověď, že ta existence jako taková žádný smysl nemá. Je to velmi lákavý. Člověka by tomu v něčem i jako potěšilo. Ne, to nemá žádný smysl. Mi říkal jeden doktor. Já jsem mu říkal, člověče, já ti tak jako... Tak ti to přeju a tak se mi to líbí, že ty seš ten lékař. To musí být tak nádherný. Ty přinášíš lidem zdraví. A on řekl, jestli jsem na něco odborník, tak na poslouchání blbých keců. Řekl, ten lékař vůbec neviděl jako naplnění smyslu své existence v tom, že přináší lidem zdraví. Ne. Takže kdybychom si řekli, že ta existence žádný smysl nemá, potěší to člověka, přenese mu to něco dobrýho, najde v tom něco, co by ho naplňovalo, mávne nad tím rukou a řekne si, no a co, tak je to jedno. Jo, podobně jako říká jeden indiánský šaman, že, když se na to ptá nějaký Euroameričan, říká mu, donechované, jak vy vlastně poznáte, která cesta má smysl, po který cestě se vydat? A on říká, hele, ve výsledku je to úplně jedno. Všechny cesty končí ve křoví. A tak když si můžu vybrat, tak si vyberu tu cestu, která má srdce. Ona taky skončí asi ve křoví. Ale aspoň se mi po ní dobře jde. Aspoň mě baví po ní jít, protože má srdce. Takže já jsem jednou, a to bych chtěl asi se dostat k tomu, z mýho pohledu je to ta podstata, protože když se ptáme po smyslu lidské existence a hledáme ho někde intelektově, hledáme ho v nějakých úvahách, hledáme ho v nějakých konceptech, tak tam můžeme najít mraky takovýchhle smyslů a možná, že podobně jako Buddha nakonec dojdeme k tomu, že nás to úplně nenasytilo a že tam vždycky trochu něco chybí. Jo? Je toho tam těch 99%. Zaplať pánu za těch 99%. Ale nějak to nikdy úplně nesecvakne. Není to nikdy úplně to ono, jako že by si člověk řekl, jo, jako, jdu do toho na plný pecky. Pro mě jediná odpověď, kterou jsem kdy vlastně získal, byla velmi překvapivá, taky byla skrze nějaký sen. A já nevím, jestli bychom neměli sem pustit trochu vzduchu. Nemělo by to smysl? Já jsem jednou měl takový sen, jo? Nebyl takhle úžasný, jako co měla ta moje klientka, jo? Svým způsobem byl takový docela jako upachtěný. Ten sen vypadal tak, šplhal jsem po nějaký skále, jo? Ta skála byla úplně černá, byla kolma, moc dobře se po ní nešplhala, v tom snu to zase tolik jako neřešíte. A musím říct, a nechci vás tím obtěžovat, protože takhle ten někdo říká, že ve snu prožije třeba roky, jo. Tak tohle byly hodiny, nebo nevím, možná i dny. Já jsem prostě šplhal po té skále směrem nahoru. Bylo to 98% toho snu. To si odmysleme. Když jsem se dostal až někam, kde ta skála končila, tak tam byl taková plošinka. Na té plošince bylo tak metr krát metr, možná metr a půl krát, no asi bylo to hodně malý, ale zároveň jsem tam nějak se mohl jako pohybovat. A na té plošince, takhle v prostředku té plošinky, byla taková prohlubeň. A v té prohlubně něco bylo. A já jsem si v tom snu říkal, co to je? Co to tam je? A vypadalo to, jako kdyby to byl ježek jako z klece, bez té klece, takovýho něco, že mě napadlo, že když bych se do toho dovnitř jako dostal, že bych dostal tu odpověď. Tak jsem to tak jako šrouboval. Až jsem to teda opravdu rozšrouboval. A tam nebylo nic. Jenom takový jako prach, jako res. Taková prostě res. Ale zvláštní bylo, že přesně v tenhle ten okamžik toho snu
se tam změnil ten úhel pohledu, jako kdyby ne, že jako střih, ale změna záběru. A já jsem to celý viděl najednou ze zhora. A viděl jsem sebe jako takovou malinkou tam figurku, kolem toho prostě byla ta skála. Viděl jsem, že ta skála je vlastně socha Sokrata, kterýho jsem vždycky velmi obdivoval. A Sokrates ke mně začal hovořit. A bylo velmi zvláštní, že vůbec jako, já jsem si nebyl vědomý, že bych pokládal otázku, ale on rovnou odpovídal. Prostě Sokrates. A jeho odpověď zněla takto. Smysl lidské existence spočívá v tom, že světelná bytost, tak jak jsem to říkal na začátku v tom snu, jo, tahle ta nějaká duše, tahle ta entita, se nechá spoutat hmotou, temnotou hmoty. A v tom spočívá ten smysl. Takhle mi to řekl ten Sokrates. Musím vám říct, že dneska bych měl spoustu dalších otázek. Tenkrát jsem jenom jako žasl, protože jsem nic takového, by mě nikdy v životě nenapadlo, že v tom spočívá ten smysl, že ta světelná část se nechá spoutat tou temnotou a je, existuje v tom těle. A on potom řekl, ještě dodal, jo, měl ještě dva dodatky. První dodatek byl, čím víc světla si přinesete na tento svět, tím rychleji se probudíte. Jo, protože ta temnota vlastně jakoby zatemní to světlo. Takže čím víc toho světla jako propašujete tam odsud, z té druhé strany, který Lao Tse říká nebytí, stvrdití, tím rychleji se probudíte. To byl první dodatek. Druhý dodatek, pro mě ještě záhadnější, byl, potkal jsem jednoho, ten měl tolik světla v sobě, že jsem ho ani nepoznal. Já jsem neviděl, kdo to je. Já jsem ho vůbec neviděl. Já jsem viděl jenom to světlo. Pak mě napadlo, že asi měl na mysli Platóna teda. Jo? Když studujete tenhle ten fenomén, tak byste mohli třeba tam určitý souvislosti uvidět. Ale pojďme se vrátit tady k tomuhle tomu smyslu, který spočívá v tom, jak řekl Sokrates, že světelná část duše se nechá spoutat temnotou hmoty. A v tom je ten smysl. Myslím si, že rozum se tomu musí vzepřít. Protože rozum musí říct, moment, jako, takhle redukovat ten smysl přece nejde. Přece jde o to, aby člověk byl laskavý, aby byl srdečný, aby se jako otevřel, aby přivedl na svět děti, aby se staral o ty potomky a ti potomci, aby mohli dál existovat ve štěstí a v zdraví a v harmonii. Samozřejmě, že to jsou moc hezké myšlenky, které možná jsou trochu komplikované, pokud začneme vnímat realitu. Protože tahle ta krásná představa je fantastická. A můžu vám říct, že jsem dělal pokus, když jsem zkoumal, jestli by mi někdo řekl, já jsem svině, hajzel, nechci být ani dobrý, chci, aby lidi okolo mě prostě trpěli a nejradši bych je všechny zaškrtil. Hledal jsem jediného člověka, který by mi tohle někdy řekl. Nenašel jsem ani jednoho, dokonce ani v terapii ne. Dokonce ani ty moji klienti mi nic takového neříkají. Naopak, všichni jsme naplněni dobrými úmysly, všichni se domníváme, že by bylo moc krásný, kdyby jsme tady žili šťastně, harmonicky, v lásce a v porozumění. Ale možná jsem jedinej, ale mně se zdá, že nežijeme ani příliš v lásce, ani příliš v porozumění, moc ani ne v té harmonii, vo štěstí, nevím, no, já doufám, že o tom nevypovídá kanál Nova. Doufám, že je to řečka prostě, která nám jako se nalepila na paty. Jo. Přesto
i tak, když vlastně pozoruju svět a vnímám ho nějak, tak se mi pořád zdá, že toto, ať bychom k tomu řekli cokoliv, tak bych řekl, že to je diskutabilní. Že to je prostě diskutabilní už jenom proto, že štěstí, který si představuje jeden, prostě vypadá dost jinak než štěstí, který si představuje druhý. A jak se na tom mají chudáci dohodnout, jako, když to každý vidí v něčem jiném. Takže ono, to zní vlastně hrozně, jak říkám, jako technicky a hrozně redukovaně, že by smysl lidský existence skutečně měl spočívat v tom, že ta duše je v tom těle. Že by v tom měl spočívat ten smysl. Ono tam ne. Existuje mnoho zpráv, ani jedna z nich není ověřená vědecky. Že když potom člověk zase z toho těla odejde, že to je jako hodně dobrý. Jo? Že to je jako velice jako příjemný a barevný a hodně se na to lidi, jako, teda ty duše, takhle, který o tom něco říkají, tak si dost jako pochvalují. Opuštění tohohle toho prostoru. Ale když už jsem teda tuhletu myšlenkou byl nakažen od pana Sokrata, tak jsem najednou zachytil například některých druhy filozofií, které jsou víc odvozený z praxe, než z nějakých jenom jako nadstavbových úrovní. Ale jenom někde čtu, jak Apache vám řekne, smysl lidské existence spočívá v tom, že světelná část, ta duše, vstupuje do světa stínů, aby se naučila rozlišovat mezi světlem a stínem. A dokonce vám řeknou, oni jdou dál, než šel ten Sokrates přecenil moji inteligenci. Já jsem se to musel dočíst jako v jiných pramenech. Dělá to ta duše proto, aby posílila svoji světelnost. Aby posílila svoji kvalitu. Proto to dělá. Protože samozřejmě, jasně, riskuje, že to nebude moc rozlišovat, že nepochopí, kde je ten rozdíl mezi co je ten stín a co je to světlo. A možná si splete stín se světlem a pak má problémy. Logicky. Jo? Bůh ví, co je nebo není zaručeno. V každém případě Apač vám řekne, že když takhle se zrodí opakovaně a učí se rozlišovat mezi světlem a stínem, posílí svoji duši, posílí svýho ducha a odchází silnější, než se narodil. Ne jako chudák, takhle jako na podpoře. Který z jedné strany visí na tom důchodu a z druhé strany na kanálu Nova. Dneska už má ještě šlágr. Já nevím, jestli takový člověk odchází silnější. Jo? Ať si to posoudí, kdo chce. Jo? Já na to nechci mít ani názor, mě to v podstatě nezajímá. Mě zajímá ten apačský názor, který říká, já se celý život učím rozlišovat mezi těmito dvěma entitami a pohybovat se mezi nimi, pokud možno vědomě, protože vím, že když se mi to bude dařit, tak odejdu silnější, než jsem se narodil. A proto Apač, když umírá, tak říká, žil jsem nejlíp, jak jsem uměl a příště to bude lepší. Takhle odchází Apač. I Vinetu, jistě. A dokonce oni jdou tak daleko, že říkají, že když ta síla narůstá, takže v určitém momentu už nemusí vstupovat do tohoto prostoru. Protože právě už se koukne na to a řekne si, velice zajímavá modrá koule. Je tam spousta utrpení a spousta bolesti. Kdyby to někoho zajímalo, ať si to vyzkouší. A pluju dál. To je možná ten moment, ke kterému spěje ten Apač, ke kterému vlastně spěl i Buddha, že? Když mluvil o vyvázání se z koloběhu smrti a znovu zrození. Jako to je to vlastně, o čem on mluví, když se to oseká na ten základ, když se to oseká na tu nejjednodušší bazální rovinu. Takže když jsem o tom uvažoval a říkal jsem si, proč vlastně, protože to není jenom o tom smyslu té existence, ale o té touze po naplnění toho smyslu.
tak jsem si říkal, stálo by za to připomenout ještě jednu věc, protože když takhle člověk studuje tu psychologii a dělá tu terapii, no tak zjišťuje věci prostě, ze kterých mu občas se palce kroutějí prostě u nohou. Ale někdy jsou ty věci nesmírně zajímavé. Nevím, jestli jste někdy uvažovali o tom, proč, když zažijete skutečnou nirvánu, skutečný stav blaženosti, proč tenhle stav se vám nevrací? Myslím, jako v té evokaci. Vy jim projdete jim plně. Je velmi naplňující. Přesto se stane, že vám přistane na stole nějaká složenka, nebo manžel přijde s nějakým návrhem. Trošku se nirvána jako naruší, jo. Ale ku podivu, aspoň psychologie toto zjišťuje, se vám tolik, jo, že vy si vzpomenete, sakra, jsem byl v té nirváně, tak rád bych se tam zase vrátil, ale až ta složenka zrovna, my v tom tak trochu jako brání, že jo. To znamená, že svým způsobem ta zkušenost říká, proč se nám více vrací, i v tom pocitu, jo, myslím v tom, v té plné silné evokaci, ty věci, říkejme jim třeba negativní, jo, ty věci, které jsou disharmonické, které se nám vrací v té, já řeknu vám, skutečně, jako by se mi moc líbilo, kdyby se takhle lidi sešli jako u stolu a řekli by si, všimli jste si dneska toho větru? Ucítil jsem v něm jižní nádech. Nejsou to první ozvuky jara? Moc by se mi to líbilo. Praxe říká, sejdete se s lidma, sedete si ke stolu a ten první řekne, v prdeli, co? Co se tam? A už to jede, jo? Já tomu říkám rituální nářek. Pro Čechy vždycky. Prostě rituální nářek. Ale psychologicky to dává svůj smysl, protože vlastně to zkoumání říká, že ty věci, ty zážitky, ty pocity, ty emoce, které jsou negativní, se nám vrací právě proto, protože ten prožitek nebyl úplný, něco tam chybí. Něco tam chybí. Když ten prožitek je úplný, jako v té nirváně, kde nechybí nic, to je všechno prostě v harmonii, proč by se to vracelo, když jsme to prožili plně? Jo? Ono to někudy tu naši duši jistě naplnilo, něco to jistě přineslo, ale proč se k tomu vracet? Zatímco, když jsem prožil něco, kde cosi podstatného chybí, například uvědomění, porozumění, nějaký druh harmonie, jasně, že se to vrací, protože se vrací ten nedostatek, který má být doplněn. Jo? Proto já miluju takovou tu terapeutickou metodu, asi to znáte, že dneska, jako dneska skoro už neexistuje člověk, který by neskoušel ty regrese, tak mě zrovna líčila jedna klientka, říkala mi, to byl takový výborný zážitek. V regresi jdu kolem rybníka, je tam žába, kopnu nohy do žáby, jdu dál. Terapeut říká, vrátíme se tam. Dobrý, prostě jdu, že vidím žábu, překročím žábu. Terapeut říká, ještě bychom se tam mohli jako vrátit. Dobrý, tak jdu, vidím žábu, skloním se k žábě, dám žábu na stranu a jdu dál. Terapeut říká, pojďme ještě jednou. Takže jdu. A žádná žába už tam není. Pak bychom mohli považovat jaksi za doplněnou tu věc. Jo? Protože tam není. Byla doplněná. Jo? Už je vlastně znitřněná. Prostě proto se to nevrací. Proto není důvod se tím zabývat. Jo? A dokud tam ta žába je, no tak se jí sakra zabývat musím. Jo? Přesně z toho důvodu. Proto vlastně jakoby tady setrváváme v tom smyslu té neúplnosti, která má být doplněná, má být zacelená, má být nějakým způsobem zastřešená. Máme, jak říkal Jarda Dušek, s kterým jsme se o tomhle bavili, který říkal, ale to všechno je láska.
A já říkám, tyhle mě říkej, tak úplně všechno. A on říkal, jo, úplně všechno prostě. Jo. A právě ta láska tě upozorňuje na ty mezery. Jo? Ta láska tě upozorní na to, co má být doplněno. Protože, no, kdyby to bylo jinak, no, tak jaký to dává právě smysl. Jo? V tom, takže možná bychom mohli říct, nevím, jestli se na tom shodneme, ale já jakoby docházím po všech těch zkoumáních, kterýma procházím, docházím k tomu konstatování, že ta touha po tom smyslu, po naplnění smyslu, spočívá v touze po celistvosti. Že ta touha, kterou vlastně, protože v momentě totiž, a to zažíváte možná v té nirváně, jestli jste si, nebo já říkám nirvána, každý ať si to doplní podle sebe, že pro někoho to je 15, 12 prostě, to je jedno, jo, jakou cestou se tam dostane. Proč si to asi nepamatujeme? Druhý nám o tom vypráví něco, že ale. My nevíme, o čem mluví. Tam není potřeba nic doplňovat. Jo? Ve chvíli totiž vlastně svým způsobem bychom mohli říct, že ta touha po tom naplnění svědčí právě o tom, že to ještě nebylo naplněno. Protože jestliže dojdeme k naplnění smyslu svojí existence, proč bychom po něm dál toužili? Jo? Proč bychom se dál někam hnali? Proč bychom dál o něco usilovali? Proto vlastně říká ten Krišnamurti, že z mýho pohledu jeden opravdu z nejzajímavějších, řekněme, myslitelů, abych řekl spíš praktiků, jako týhletý existence, on říká, že bychom se měli uvolnit z té pasti toho se stávat něčím. Jo, ta past je samozřejmě pořád otevřená a vždycky je možný do ní spadnout. V momentě, kdy se člověk s něčím identifikuje, okamžitě do toho padá. Ale ten Krišnamurti říká, ne, když mysl stichne, tak hovoří univerzum. Ale univerzum, po čem by toužilo? Samo po sobě? Po něčem, čím samo je? Jo, proto vlastně v tenhle moment, kdy člověk vlastně už nemá tu minulost a nemá tu budoucnost, má skutečně tu absolutní naplněnou přítomnost, tak vám asi nebude vyprávět o naplnění smyslu lidské existence a už vůbec ne po nějaký touze. Spíš bude řešit tu existenci. Jo? A proto my jsme teďka s Milanem sem, tak já jsem mu říkal, a rád bych vám to nějak předal. Jo? A pokusím se to ještě vzít z druhé strany. Když už teda tady člověk je, nějakým způsobem tady existuje, možná, že se s tím smyslem úplně mine, jo? Možná, že odchází s tím a říká si, příště teda, teďka to bylo hodně špatný, snad to příště nebude tak hrozný. Přesto je tady pořád vlastně ta možnost, a to je vlastně to, na co upozorňoval Jung, a já bych na to chtěl taky upozornit, jo? Protože často, jak říkám, teď vynechávám to hledat ten smysl instrumentální, jo? Ten vnějškový. Mluvím jenom o tom bytostném, nejhlubším smyslu. Proč se rozhoduju pro tu existenci? Proč se rozhoduju pro to tělo? Jo? Proč se rozhoduju pro to časoprostorový kontinuum. Jung někde říká, já jsem o tom taky přesvědčený, že pokud můžeme učinit nějakou změnu v tom apačském slova smyslu, jo, v tom posílení svého ducha, tak to nemůžeme udělat jinak, než že vstoupíme do toho těla. Jiná možnost, aspoň teda možná jich existuje, kdo ví co, ale tady teďka žijeme na té planetě Zemi, jo, utrpení, bolest a tak dále. My neznáme jinou možnost. Já se občas snažím, když to vysvětluju klientům, jo, je to takový jako často velmi marný, jo, ale dělám takový pokusy. Jo. Říkám jim třeba, představte si, že jste mimo tělo. Jo, a teď si řeknete, že byste posunuli tady tuhle věc. To je totiž ta změna. No, oni často říkají, ja, změna, říkáte změna. Říká, no tak dobře, tak změna. Tady je tady ta věc, tady ta svíčka, a ta změna by byla, že se posune ta svíčka. Jo. Tak já jsem mimo tělo a říkám, jako svíčko, jako posuň se svíčko. No. Stalo se něco? Svíčka normálně furt se trvává na svém místě. Jo.
se v těle takhle z musíčku a prostě s ní šoupnou. No, o tom to je. To je samozřejmě jako banalita. Představme si, že chceme třeba posílit svýho ducha. No, jak to chceme udělat jinak než v těle, ve skutečnosti? Jo? Proto někde Jung má velice zajímavou úvahu, jistě není první ani poslední, kdo s touhle úvahou přišel, kdy říká, on si to představuje takhle, jo? Zkusme si to taky představit. Ač se duch, kolektivní duch, ten společný, na té planetě posouvá relativně velmi pomalu, z určitého pohledu by se dokonce dalo, že se vůbec neposouvá. Ale podívejme se na to z pohledu někoho třeba 12. 13. století. Jo. Přece jen by ten člověk měl možná potíže s internetem. Z určitého pohledu bychom mohli říct, že se ten duch přece jen posouvá. Jo, teď musím ještě, když jsem tady zmínil toho Krišnamurtýho, tak právě tam můžete vidět, v čem je ten duch, který už dozrál, jo, k té plnosti. On prý studoval vysoké školy tady a v tom evropském prostoru, tak profesor mu položil nějakou otázku při zkoušce a Krišnamurtý prý velmi často řekl, proč vás zrovna tohle zajímá? Procházel tou školou. To se jako nepřistoupil na tu hru. Zajímalo ho. Sokratovský, jestli profesor ví, na co se ptá. Dost často se dostali k tomu, že v rozpacích byl samotný profesor. Takže tam samozřejmě je potom jiná otázka, jo, jestli se dá mluvit o nějakým posunu. Ale většinou si zkusme představit, že se posouvá ten duch doby, nebo ten duch, ten kolektivní, ten společný. A v určitý moment ta duše, která zůstává a setrvává v tom barvě, která právě je mimo to tělo, tak přestane chápat, co se na té zemi děje. Vyjádřeno otázkou, co pak je to za zajímavou modrou kuličku. Jo? V tu chvíli je ten důvod k té inkarnaci, je ten důvod k tomu zrození. A Jung vlastně říká, kdybychom o tom uvažovali z tohohle úhlu pohledu, tak se vlastně rodíme proto, abychom tu naší vibraci, tu úroveň toho vědomí, toho, co jsme, dorovnali s tím, co mezi tím ta planeta kam došla. Jo, kam došel ten společný duch. Proto se vlastně rodíme. Jung má vynikající vtip, když říká, proto se pokouším předběhnout ducha doby alespoň o několik tisíc let. Rád bych totiž potom odpočíval. A teď mi psala jedna paní, která byla ve tmě, že jsem napojila na nějakou instituci, který říká studna moudrosti, studnice moudrosti. A z této studnice moudrosti mimo jiné k ní připlula taková vlaječka bílá a na ní bylo napsáno všechno jsem to tam nepobral, ještě jsem se vrátil. C.G. Jung. Což mě mimořádně potěšilo. Takže vlastně pokud bychom, a zase se k tomu vracím, jo, než se pustíme do nějaké společné debaty, vracím se k tomu, doufám, že teď už to bude trochu pochopitelnější, co chci říct. Že totiž každý ten den, proto se Židi nemodlí k dnešku, ale k zítřku. Oni říkají, dnešek už je. Zítřek je nejistý. My se modlíme k zítřku. Proto vlastně každý den, možná každá hodina, je tahle ta klientka, kterou jsem tady zmínil, mi řekla, víte, já jsem pracovala s umírajícími dětmi. Umíraly tam desetileté děti. Někdo jiný by řekl, ale to je hrůza, to je něco strašného. Jak něco takového Bůh vůbec může dopustit? A ona říkala, víte, co na tom bylo nejzvláštnější? Osmiletý chlapec během půl roku se proměnil v mudrce. Dozrál tak, že když jsem s ním, říkala mi to ta paní, když jsem s ním mluvila, tak jsem se skláněla před hloubkou jeho zralosti. A když jsem s ním o něčem mluvila, a on mi řekl, tohle si opravdu myslíš, tomu skutečně věříš, tak jsem se zastyděla
před svojí vlastní nezralostí. Když jsem hovořila s 8letým chlapcem, a nebyl to 8letý chlapec, byl to stařec, velmi moudrý. To znamená, když, a Jung taky o tom píše, já jsem taky zažil několik takových případů, že vlastně lidi, kteří ignorují celou realitu, najednou během půl roku se z nich stanou vlastně dozrajou, všechno stihnou, uzavřou, nashledanou prostě, odcházejí, celiství, bez nějakých zvláštních dluhů. Takže vlastně svým způsobem by se dalo říct, a na to já nechci ten smysl na to redukovat, ani tu touhu na to redukovat. Ale přesto se domnívám, že dokud ta duše se trvává v tom těle, tak pořád je tu ten proces toho zrání. I když si často můžeme říkat, že nic nechápeme, nebo tady na to jsme krátký, a co s tím jako vlastně máme dělat, přesto bych řekl, že právě ta touha je tím důvodem, který nás tady nakonec udrží a drží, abychom vydrželi třeba ještě o ten den díl, anebo o ten měsíc díl, co já vím. Jo. S tou chutí a s nějakým typem entuziasmu setrvávat v tom procesu. Řeknu tady ještě poslední věc, než se pustíme do nějaký diskuze. Vím, že je to velmi obtížný a musím vám říct, že někdy slyším od svých klientů v momentě, kdy dojdou na dno té temnoty vlastně, kdy ten svět se právě nevidí, protože věřím tomu, že i pro vás tohle může být komplikovaný, v tomhle nacházet smysl. Čistě v tom tady jako bejt. Čistě jenom v tom, jako nalézt ten smysl. Mám dojem, že to je jako docela těžký úkol. Člověk pořád potřebuje, jak říká Krišnamurti, padat do té pasti, aby se něčím stával, aby něčím byl. Proč být jenom dechem? Nebo jenom být? Takže slýchám někdy od svých klientů něco takového asi, když jsou, jak říkám, na dně té temnoty. Mám být jenom strojek? Uvnitř mašinérie, dalších strojků, na výrobu jiných strojků, už jsem to slyšel. Někdy mi to lidi vyprávějí trochu důsledněji, když vlastně propadnou čistě té mechaničnosti. Proč mám ráno vstávat z postele? Někdo se ptá. Proč? Je k tomu nějaký důvod? Má to nějaký smysl? Abych jako podpořil, z tomu dneska říká, takový ty veliký firmy, nadnárodní koncerny. Mám jít jako popohánět Coca-Coli? To můžu klidně zůstat ležet svý postel. A já jim vždycky říkám, samozřejmě vím, že ta odpověď může pro někoho být jako zcela jako neuspokojivá. Všimli jste si slunce? Včera normálně zapadlo, že jo? A představte si, že je veliká pravděpodobnost, že zítra zase vyjde. Je ohromná. Bylo by to hodně divný, kdyby se to nestalo. A teď si to vemte, jo? Teď probíhají ty období. Jaro, léto, podzim a zima. A to slunce se takhle pohybuje. A pak přichází ten měsíc. A pak ještě jsou ty hvězdy. A občas jim se snažím i říct, tady na té planetě už bylo mnoho výbuchů jaderných bomb. Projevilo se to nějak na pohybu těch hvězd? Všimli jste si, že by hvězdy se zachvěly? Z té hrůzy? Ne. V pohodě se trvávají ve svém procesu, kterým určují běh těchto věcí, kterým určují běh našeho života. A když se na ně podíváme a skutečně je uvidíme, tak možná spousta našich otázek prostě zmizí a rozplyne se v té velebnosti toho, co tady je. Nevím, jestli kdo to stvořil. Jo. Četl jsem teďka na hrdou knížku, kde nějaký anděl hovoří o tom, že hodně anděli zajímá, kdo stvořil tady ten svět a říkají, musí to být něco mimo čas. Musí to být nějaká síla, která stojí mimo čas, protože jinak všecko, co známe, nějak podléhá času. Takže jestli tohle něco stvořilo, tak to musí být mimo čas.
I tak působí hvězdy, když se na ně podíváme. A já se občas snažím říct těm lidem, učte se od toho slunce, učte se od té planety, od toho velkého alchymisty, který dělá furt to samý. Jaro, léto, podzim, zima, ráno, dopoledne, poledne, odpoledne, soumrak, večer, noc, půlnoc. Furt dokola. A furt ho to baví. Zdá se. Bude to velký sadista, který nás tady poslal do toho bubínku, ať mu s tím jako otáčíme. A nebo je to ta láska. Nebo je to to naplnění. A jak říkám, zdá se mi, že pokud existuje něco jako touha po naplnění, to hodně zjednodušilo, touha po naplnění smyslu lidské existence, a to znamená, že ten smysl nebyl ještě naplněn. Ta touha vlastně se uklidňuje a utěšuje v momentě, kdy se člověk noří do přítomnosti. A mizí koncepty, mizí stávání se, mizí role, mizí všechny tyhle ty věci, protože člověk prostě jenom je. A tak možná, že ta touha směřuje skutečně ke svému naplnění. Ne v tom smyslu, že někdo někomu dá nějaký razítko, ale v tom smyslu, že skutečně k tomu dojde a už to prostě netrápí. Tak to je z mojí strany takový pokus o určitý nastínění nějakého, řekněme, úhlu pohledu, který v sobě spojuje něco terapeutického, možná něco i jako filozofického a něco metafyzického, protože jsem přesvědčený o tom, že smysl lidské existence, jak už jsem se snažil zdůraznit, nemůžeme nalézt v tom, co je vidět, co je hmatatelný, v tom, co je smyslový. Pokud bychom ho skutečně hledali, tak ho najdeme, neříkám, že zase jenom v tom neviditelném, ale někde v tom spojení, to jsem se snažil říct. Jo. Proto to neviditelné touží potom se nějakým způsobem manifestovat. A když už je to manifestovaný, je zase si kladu ty otázky, proč jsem se sekral. Jak to říkal v té konflikové válce? Když jsem to býval viděl, jsem se nechodil. Já jsem měl takový zážitek, je to tak dva roky možná zpátky, vůbec nevím, jak se to mohlo stát, jo. A jenom se tam objevil Buda. Neříkám, že by mě zajímal, jo. Sokrates mě zajímal možná hned víc, ale Buda taky. Najednou, lup, Buda prostě, jo. Já mu teď si říkám, to je jako, koliká se to životě člověku stane. Možná to je to první naposled. Tak se optám, neměl by si pro mě nějaký doporučení? A on se usmál a řekl, praktikuj. A zase zmizel. Mně to přišlo vlastně jako velmi, velmi přesný. Co chcete dělat jinýho? Než praktikovat, proto se to snažím říct, jo. Jakoby o každý den, který díl se trváváte v tom těle, možná troufalý mluvit o letech, o desetiletí. Nejstarší paní prý měla 124 let. Jsem to někde zase praktikovala? Musela dobře praktikovat. Musela velmi dobře praktikovat. Já nevím, proč lidi, který zažili koncentrační tábor, se dožívají tak vysokýho věku. Jistě je proto celá řada teorií a žádnou z nich bych nepolemizoval. Ale možná, že je to taky proto, že si sahli na určitý duch fakt jako něčeho, kde už jako to co by, kdyby, moc se na to hraje. A možná, že právě totiž svým způsobem bych řekl, že celá ta naše civilizace je určitý způsob, kterým právě tomu do tomu smyslu se pokoušíme unikat. Četl jsem krásný rozhovor s indiánem, který řekl, proč vy, Evropani, nemilujete prokřehnutí? Proč ho nemilujete? Když prokřehnu a třesu se zimou, jak je to rozkošný zahřát se u ohně? Proč se tomu vyhýbáte? Proč se tím unikáte? Jo, jako... Protože když bych šel jako velmi, velmi, jako... Tou nejprostší logikou, tak bych musel říct, že ten indián, který se spokojí s týpí a má tam prostě nějaký jeden oheň a možná si udělá nějakou saunu a prostě, když jste být sám, tak jde do lesa.
Myslíte si, že on nenaplňuje smysl lidský existence? Jo? Kdybych se toho dotkul z druhé strany, archeologické výzkumy, které zkoumají jednotlivé kultury, tak vlastně dospívají k velmi zajímavému zjištění, že totiž když sledují ty civilizace, myslím tím ten způsob existence, jo? Protože každý, když ta duše vstoupí do toho těla, tak to tělo má nějaké potřeby. S tím jsem dělal. Potřebuje trochu najíst, nějak se jako vyspat, nějaký prostě něco dovnitř, něco ven a trošku se jako zahrát. A někoho pak třeba úplně nebaví furt být na dešti, když jako už je velký luxus. Ale tyhle ty potřeby vlastně jsou, se dají naplnit velmi skromně. Nemyslím ve smyslu jako úkorný. Možná je lepší slovo prostým způsobem. Velmi prostě se dají naplnit. A existují kultury, ještě v Indii, ještě před objevením nějaký Indie jako takový, tam byly prostě kultury Mohenjo-daro a tyhle ty, který, když se ukazovalo, kolik tisíc let existovaly a zkoumal se jejich způsob, myslím civilizační, velmi prostý. Skoro mluví archeologové o nehybnosti. O nehybnosti té kultury. Jako kdyby se vůbec nevyvíjela z našeho úhlu pohledu, protože tady bylo 1G, 2G, 3G, 4G, 5G, prostě, jo? Když nebude za 2 roky 6G, tak vlastně jsme už umřeli, protože jsme se přestali vyvíjet. Jo? A tady nějaký video, ti 2000 let, prostě mají stejný hrnek, jako stejnou židli, jako, oni nemají ani větší domy, mají takový domečky, prostě jako vlci, jako se umí postavit něco pořádného, jako vysokýho aspoň. Jako, ne, a víte proč? Protože se věnují svýmu duchovnímu zrání. Oni se věnují tomu smyslu. Jo? Oni se věnují tomu smyslu. Oni naplňují svoji touhu. Jim stačí ten jeden hrnek, jim stačí ta jedna židle a ta malinká chýše prostě. Jo? Protože se věnují naplnění toho smyslu. A samozřejmě, jako když to teda mám říct takhle kriticky, tak musím říct, že ve chvíli, kdy jsme se od tohohle odklonili, tomu, co by kdyby, kdyby třeba pršelo, no tak musíme to, a pozor, taky může přijít jako tvrdá zima, no tak to musíme tady, a taky jako, co kdyby, jako vlastně nám došla teplá voda, no tak to musíme tady, a jako, kdyby třeba to 4G úplně nefungovalo, no tak to potom jako, no. A teď my v tomhle ztratíme vlastně ten svůj potenciál, my ho jako promrháme v tom smyslu, že ho vrhneme do toho vnějšího prostoru a tam najdem. Ale jak? Jako překážku. Tam je hromada asfaltu, hromada betonu, hromada železa. Nedá se s tím už normálně, protože zvířata umírají, voda je otrávená, prostě pomalu tady chcípeme, vlastně za chvíli se budeme ptát, jestli je ještě co dýchat. Všechno vrháme, ten smysl vrháme do toho vnějšího prostoru. Pokud bychom náhodou třeba si vzpomněli na ten skutečný smysl, tak se tomu nebudeme tolik věnovat, protože najednou zjistíme, že nám stačí ten prostý, jednoduchý život, který tady byl ještě před 100-200 lety. A to už stejně jsme měli nakročeno na ten problém, ale dneska už to víme. Tak bychom se možná mohli znovu zjednodušit a možná znovu si jako říkám jednoduchou věc. Pokud bych tu svoji pozornost jenom trochu víc začal zaměřovat na ten smysl, tak mě ta vnějšková, to vnějškový odvádění od toho smyslu vlastně přestane zajímat. A proto se přestane klást tyhle otázky. Protože ty otázky vlastně mě k tomu smyslu nepřiblížejí. Oni stojí jako překážky. Jo, protože jednou, no tak jako to by potom všichni teda jsme šli jako do lesa. Se vrátíme na stromy jako do pice. Co s toaletním papírem? Teda bez něj, jako takhle. Co s tím budeme dělat? A přitom, myslím, že čistě jako prakticky, protože bych nechtěl podceňovat inteligenci vlastně jako lidí, kteří tady žijou, tak si myslím, že vůbec nejde o to. Jako, tohle totiž jsou otázky, které říkají, já nechci žádnou změnu. No, to jsou otázky, které říkají, já nechci jako, já nejde nic moc, jako jo, kolem samý blbec, ale
a samý asfalt, beton, tohleto a 6G už nás úplně zabije všechny, ale směna je riskantní. Přitom to není vlastně žádná změna, je to návrat k té podstatě, která tady je trvalé přítomná. A jako terapeuta můžu říct přesně to, co řekl Jung a říká to skvěle, jakmile jakoukoliv podstatnou věc, a smysl je velmi podstatná věc, to smysl není jako nějaký detail. Je to možná jeden z těch hlavních důvodů, kdo ví, jestli to není jediný důvod. Pokud vytěsníme ten smysl, pak se před náma manifestuje jako osud. Pokud jako lidstvo vytěsníme smysl a redukujeme ho na technologické vymoženosti, tak věřme tomu, že jako smysl, ten osud, ten vytěsněný smysl před náma povstane jako osud. A řekl bych, že víc a víc lidí toto dneska už si začíná uvědomovat. A já za sebe tvrdím, že k tomu smyslu můžeme jít vstříc velmi jednoduše, obyčejně, přátelsky a vůbec nepotřebujeme katastrofy. Vůbec. Můžeme úplně v klidu jenom se vrátit k něčemu, jenže ono by to znamenalo, taky mi to říkal teďka jeden chlapík, že jo, říkal, no a počkejte to, tak by znamenalo, že bych riskoval své zaměstnání. Říkal, no, tak si to rozmyslete, to je vaše věc, jako, klidně. To je ta pravda, jako, on ten smysl fakt nevidím, jenom jako platí klíčky, jako to jo. No, tak to je na vás přece problém. No počkejte, ale jako, co když mě vlastní práce vyhodí? No tak vás asi vyhodí, že jo? A to jako kurá náš Bůh, jako? No nevím, to je přece vaše věc. Chcete se rozsílat ke mně? Proč ne? Ale zase, jo, jako znovu to říkám, prostě je to mimořádně zajímavé, když se podíváte na ty staré kultury a Indiáni bez něj patří. Proč se spokojili s tak prostým životním aparátem? Protože ten smysl viděli v něčem jiném. Oni ho viděli v tom, kde skutečně zřejmě je. Ne v tý, v tom budování. Jsme ještě budovali socialismus, že? Nevím, co budeme dneska. Myslím, že budujeme veliký železobetonový stavby, krásný, fantastický, který nevím, co se s nimi pak jako bude dělat, až tam přestane se to nějak tam proudit jako ty energetický, teda ty plyny, elektriky a tyhle věci. To, ale bylo to hezký, jako vydrží to dlouho, bude se to líbí opicí, tam může skákat. Zaujala mě ta myšlenka toho, jak jste říkal, že se ta duše vstupuje s určitým jakoby množstvím světa, nebo to, že jakoby to tělo jí zastíní nějakým způsobem. A jako zajímalo by mě, jestli a třeba jakým mechanismem se potom během života děje to, že jestli třeba možná něco duše se jakoby během toho života ještě víc otevře tomu světu, anebo že naopak se nějakým způsobem jako spíš podlehne tomu stínu a jakoby se jí zatmaví to hledí. A protože je byl praktický okénko, jak třeba se tomu dá nějak předejít, aby člověk jako spíš byl v tom světle, než jde praktický. Jestli třeba tohle to může mít právě vliv na to, že některé duše jako odcházejí dřív a některý díl tak jako přirozenějš, jestli třeba tam nemůže docházet k tomu, že ta duše sama vyhodnotí, že už je natolik zavalená tím balastem té temnoty, že vlastně už se ani tady neumí posunout. Tak to radši jako zavalí a řekne si, zkusím to příštím životě, třeba se tolik nezavalím. Jako jestli to třeba nemůže být i ten důvod, proč třeba lidi umírají vlastně dřív, tak jako dramaticky. Myslím si, že jo. A vlastně, jakoby, je to mnoho věcí, na které vlastně narážíte, jako v tom, co říkáte. Ale rozhodně si jako znám situace a myslím si, že je všichni nějak známe, kdy ta duše skutečně to vyhodnotí tak, že už to fakt právě nemá ten smysl. Jo, že je to vlastně zbytečný. Ono je vlastně alarmující pro tu naši současnost. Je alarmující, že odcházejí takhle mladí lidi. Děti. V této republice 3 děti měsíčně páchají bilanční sebevraždy.
jako bilanční sebevražda byla výsada starého člověka, který se ohlédl za svým životem a řekl, tohle, o čem mluvíte vy, jak se to nepovedlo, kašlu na to. Příště to snad bude trochu lepší. A ono jako najednou bilanční sebevraždy páchají lidi, kteří jim je prostě 12, 13, 15 let. Jo. Já jsem měl jeden případ, kdy za mnou přišla paní a říkala mi, můj syn, mám vím, že mu bylo 13. Prostě umřel při nehodě, železniční nehoda. Přecházel koleje, srazil ho vlak. Takhle to vyhodnotili ty vyšetřovatelé. A ta máma říkala za mnou, ale přišel ten mašinfíra a řekl, já jsem, nezlobte se, já vám to musím říct, protože já si nemůžu prostě žít. Nebylo to tak. Já jsem na něj troubil, on šel proti tomu vlaku. Já jsem troubil a brzdil, ale nemohl jsem to ubrzdit. A on se v poslední chvíli na mě usmál. On se na mě v poslední chvíli usmál. A samozřejmě, já jsem měl teda ještě takový velmi jako zvláštní zážitek, někdy se to stane jako při té konzultaci, že jako kdyby ještě od někud přichází nějaký informace. A tady se zdálo, že ta duše tohoto kluka řekla, ano, já jsem tím svým světlem chtěl vstoupit do temnoty toho systému a dát tam to světlo. A já to světlo držím prostě. Jo, jako ona pak měla, vyprávěla mi sérii snů, protože jeden z problémů byl to, že ona vůbec jako ignorovala vlastně jeho jako existenci. Ona zjistila, že on si 3 roky psal už někým a připravoval to. To nebyl vůbec, jako, jak říkám, to nebyl momentální jako impuls. To bylo 3 roky připravovaný, prostě, jo, kdy on o sobě mluví jako o oběti, kterou chce složit jako tomu světlu, jo, aby mohlo víc jako svítit v té temnotě a tak dále. Jo. Takových případů znám bohužel víc a dokonce vám musím říct, že a doporučuji tu knihu, pokud byste ji dostali do ruky, myslím si, že je fakt jako fascinující, od Inelie Benz, jmenuje se Rozhovor s andělem. Z mýho pohledu je momentálně takové jako kdyby to byla ta špička té vlny, na který probíhá ta transformace. Jo? Ona jde velmi daleko a velmi hluboko v těch hledech, který vlastně nabízí. A ona tam mimo jiný říká, že protože ten anděl je zajímavý tím, že právě vůbec nemoralizuje. Jo, to moralizování mnohdy lepí ty věci tak, že my se v nich právě ztratíme. Jo. My se najednou přestaneme na to dívat technicky, věcně a říkáme si, no ale tohle by přece nemělo být. Jo. To nám vůbec nepomůže, zvlášť proto, že to tady je. Ačkoliv my si myslíme, že by to tu být nemělo. Jo. Nikdo se nás neptá na to, co si my o tom myslíme. A ten anděl tam mluví o tom, že říká, že vlastně bohužel se ten prostor stává prostorem, do kterého duše už nechtějí a když už v něm jsou, tak právě se dost často stane, že dokud ta duše ještě jako... Já nevím, jestli jste viděli film Million Dollar Baby. Jo, velmi silný příběh. Ženy, která boxuje, někdo jí srazí, takže jí vlastně zmrzačí a ona pak už jenom leží a má trenéra, se kterým má velmi silný vztah a prosí ho, aby jí zabil. A on má samozřejmě velký právě morální dilema, proč by jí měl zabít, jak by jí měl zabít, ptá se na to dokonce kněze. Takový mladý kluk, který o životě neví vůbec nic a ten mu říká pozor, propadneš takovým temnotám pekelným, že si to vůbec nedovedeš představit. Tak, jo. Kluk, který mu je 30, ten, no nic, vynechám prostě komentáře. On nakonec se ptá té holky, proč vlastně chceš, abych tě teď tady zabil? A ona říká, protože si ještě pamatuju, když jsem boxovala. Já si pamatuju prostě, co to bylo. Když tady budu ležet další 40 let, co ze mě zbyde? Kaše. Teď chci umřít. Jo? A já občas mám pocit, že ty děti, které odcházejí právě s tím, jako by říkali, počkejte, pardon, jako, jo, tahle hra mě nezajímá. Často jsou tam věty, odcházím do světla. U nás v Černošicích skočil prostě klub pod vlak a řekl, napsal dopis, berte to tak, že jsem odjel na dovolenou, někam, kde je mi dobře. Víte, to je velmi mrazivý a ten
ten anděl, když teda o tom mluví, v podobě teda si myslím, já bych teda řekl, že o tom mluví ta Inéria Benz, která píše tu knihu, s tím andělem jsem neměl možnost mluvit, ale knihu jsem četl, tak on vlastně, ona tam jako vlastně říká, že duše jako takový už v tomto prostoru nechtějí být, právě proto, že to nemá ten smysl. Právě proto, že v tom nevidějí ten smysl. A tak z něj teda odchází, buď do něj ani nevstoupí, anebo z něj prostě odchází. Ale zároveň pozorujeme, to je asi důležitý říct, pozorujeme, že sem přicházejí čím dál silnější duše. Dokonce některý ty autisti už dneska říkají, my jsme sem nepřišli diskutovat. My jsme nepřišli sem vést nějakou debatu. Jo? Chlapeček řekne svojí mamince, když maminka se na něj rozkřikne a řekne mu, hele, jestli to nepůjde po dobrým, tak to teda půjde. A on jí řekne, ne, jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde. Řekne, tříletý chlapeček, jo? Ten asi sakra dobře ví, co říká. A vlastně svým způsobem ta Inéria Benz tam vlastně říká, asi se shodem na tom, že skutečně vnímáme tady nějakou transformaci, která probíhá, je velmi hluboká, zvlášť jako tenhle ten rok, jo? Je ohromně těžký. Mnoho lidí, kteří jsou jako, ani nemusí být kdo věk vnímavý, mluví o hlubinný únavě, o těžkým. Astrologové říkají, jo, ty konstelace, které tady jsou, rozvazují karmické uzly, jenže tím, že se rozvazují karmické uzly, tak je člověk ohromně zatížený, protože jsme si zvykli na ten jed. Když si zvyknete na jed, tak on vás jako nabíjí, teď najednou jed odchází pryč, jako, jo. A člověk se vlastně zároveň uvolňuje a zároveň do něj, že jo, zároveň je ohromně unavený, protože se z něj zdírá vlastně ta tíha té karmy. A vlastně proto vlastně ten anděl tam říká, proto probíhá transformace, protože je potřeba znovu dát duším důvod, aby sem přicházeli. Jinak to opanují a ošefují roboti. A to je všude vidět, jo? Zatím od zhora. Jo? Zatím to šéfují roboty od zhora, až ty se vždycky pronerovnejvejš a tam si to šéfují. Myslím, že normální lidi zůstávají někde níž, výrazně níž. Ale protože proč by tam chodili, jo? Když tam jsou všude ty roboti. Jo? Ale tohle je jako vážný problém, veliký problém. A skutečně, jak vy říkáte, je naprosto pochopitelný i to, že ta duše v jednu chvíli řekne nashledanou. Nevím, jestli takhle neodešel i Vláďa Kafka. No, já jsem s ním mluvil pár dní před jeho smrtí a v těch očích už jsem neviděl světlo. Ta jiskra tam nebyla prostě. Jo. Já jsem mu dokonce dva dny potom ještě psal, ty Vláďo, jako drž se. A on psal jasně. Jo. To říká to já, to říká to vědomí. Ale ta duše mi říká, už mi to tady nezajímá. Odevzdal jsem, co jsem mohl, a nashledanou. Pak jsem ho potkal ve snu, on jezdil s takovým malinkým válečkem, lesem, a vyjížděl tam cesty. V lese. A mu říkám, Vládo, co tady děláš? A on říkal, já tady vyjíždím ty cesty, snad se tady nějaký lidi můžou třeba časem potkat. Jede furt svou model, jako ne. Neslevil. Tak děkuju, to je velice jako podstatný si tohle uvědomit. Protože říkám, bilanční sebevraždy jsou u mladých lidí a dětí jsou výsadou posledních desetiletí. To jsme fakt předtím neznali. Smysl máme naplněný. Doufám, že touha uhasla. Já se s vámi rozloučím vtipem, který úplně projínám. Protože tohle téma bylo fakt silný a hustý, tak já bych to chtěl trochu odlehčit. A je to takový vtip, který se mi fakt moc líbí v poslední době. Kohn ukradne rabínovi hodinky. Samo o sobě to je napováženo. A samozřejmě, že mu to vrtá hlavou a má z toho špatný svědomí. A tak jde teda k tomu rabínovi a říká mu, rabi, já jsem ukradl hodinky a teďka z toho mám takový špatný svědomí, nechceš ty hodinky? A rabín říká, co bych s nima dělal? Vrát je tomu, komu se ukrad. No on je nechce.